Na první opravdu velkou hru ze světa čar a kouzel jsem se obrovsky těšil a nemohl se dočkat, až si konečně budu moci vytvořit postavu a vyrazit do Bradavic. Musím říct, že hra z velké části naplnila má očekávání a teď už se velmi blížím k tomu, abych ji dohrál na 100%. Byť jsem ještě neodhalil veškerá tajemství v hradu, na pozemcích a v okolí, tak si dovolím hru hodnotit. Chci ale říci, že nejsem žádný znalec a tak toto video berte spíše jako pohled fanouška Harryho Pottera, který chce vypíchnout to, co se mu na hře líbilo, než že by to měla být nějaká skutečná recenze od profesionála. Budu ale v budoucnu i kritický a tak se v příštím videu podíváme i na 10 věcí, které se podle mě moc nepovedly, to ale až někdy jindy, dnes budeme řešit jen pozitiva. Jo a ještě upozornění, video obsahuje nějaké spoilery. Příběh. Netvrdím, že děj je aspirantem na Oscara či příběh roku, ovšem mě osobně se hlavní dějová linka velmi líbila. Byla dle mého dávkována rovnoměrně a tak, abyste se vždy těšili na nové informace o nepřátelích a také o starobylé magii, na kterou má vaše postava nadání. Zpočátku je většina věcí zahalena tajemstvím a vše se postupně odhaluje jako velká skládačka. Původně jsem měl strach, aby příběh nebyl kopírka děje z Harryho Pottera, jen zasazená o několik desítek let dříve. Ale žádného původního Voldemorta se nedočkáme, namísto toho se vše točí kolem spoury skřetů. O těch jsme právě v příběhu Heptalogie mohli několikrát slyšet, ale přímo jsme se jich nedočkali. Nechci ale prozrazovat příliš mnoho, protože pátrání po historii starobylé magie a bývalých bradavických profesorů by bylo škoda si nevychutnat na vlastní oči a uši. Grafika. Hra podle mě prostě vypadá nádherně. Tím by to mohlo skončit, alespoň trochu to ale rozvedu. Především scenérie viděné z koštěte nebo hřbetu Testrála jsou úchvatné. Ale i to, jak vypadají samotné bradavice zevnitř i zvenčí, při jejich procházení je něco, co mě chytilo za srdce. Obecně si myslím, že vizuální stránka tohoto díla je podařená. Na Xbox Series X, kde jsem hru hrál já, jsem navíc nezaznamenal ani nějaké větší množství bugů a chyb, jako tomu kolikrát u nových her bývá a dokáže jim to dost uškodit. Souboje. Když jsem poprvé viděl, jak by měl vypadat soubojový systém Hogwarts Legacy, měl jsem velké obavy, že bude extrémně repetitivní. A on vlastně svým způsobem je, ale přesto mě moc bavil. Možnost kombinovat velké množství kouzel a způsobit to, že zapálený nepřítel 5 sekund létá vzduchem sem a tam, abyste ho nakonec dorazili prásknutím o zem, to všechno se prostě jen tak neomrzí. Hra vás navíc nutí kouzla střídat, jelikož musíte prorazit magický štít nepřátel, na který vždy platí jiný typ kouzla, nebo samozřejmě můžete využít nějaký objekt, který po nepříteli hodíte, případně vám pomůže ještě vaše starobylá magie. K tomu všemu si můžete pomoci kouzelnými rostlinami nebo lektvary, které na krátkou dobu vylepší vaše útočné nebo obranné statistiky. A když nic z toho nepomáhá, můžete se vytasit se zakázanými kletbami. Vedlejší příběh Sebastiana. Vedlejších úkolů je ve hře celá řada, dokonce jsou nám nabídnuty 3 vedlejší dějové linky studentů, které se skládají hned z několika dílčích misí. Jedna z nich se za mě extrémně povedla, a to ta, která se zaměřila na zmiozelského studenta Sebastiana Sellowa. Do jisté míry mě příběh této postavy pohltil více než ten hlavní. Záhadná kletba, která postihla jeho sestru, a Sebastian ji chce prokletí zbavit, v čemu rozhodně nepomáhá to, že má velmi špatné vztahy se svým strýcem, který se o jeho sestřičku stará. Kromě toho vás ale dějová linka zavede do tajúplných zákoutí hradu, které vytvořil Salazar Zmiozel. Seznámí vás s členem rodiny Gontu, potomků zakladatele a předků Lorda Voldemorta. A ještě k tomu jsou součástí úkolu 3 neprominutelné kletby. A je na vás, jestli se je naučíte nebo ne. Tohle se prostě vážně povedlo. Fantastická zvířata. Osobně jsem neočekával, že celkem jednoduchý systém chytání a chovu fantastických zvířat mě bude připadat tak zábavný a svým způsobem originální. Existuje rovnou 13 zvířat, která můžete nejen chytit, ale i množit, krmit je a kartáčovat. A k tomu z nich získávat suroviny, které byste jinak museli za hříšné peníze pořídit od obchodníků. Nesmím také opomenout, že fantastická zvířata budou v některých případech vaším soupeřem. Takže se utkáte třeba s troly nebo akromantulemi. Ty si ale pochopitelně nebudete moci přivést do své komnaty nejvyšší potřeby. Oblečení. Netvrdím, že zrovna Hogwarts Legacy nabízí nejlepší customizaci postavy, kterou jsem kdy ve hře viděl. Ale možnosti, které vám obrovský šatník dává, jsou opravdu příjemné. Dostanete se jak k typickým bradavickým hábitům, ale i k netradičním oděvům, které neúplně zapadají do světa čar a kouzel. Stejně tak se můžete odít do exotického stylu Blízkého východu, nebo využít masku, aby vám nebylo vidět do tváře. Možností, jak si svou postavičku upravit, je prostě hodně a to si myslím, že je skvělá věc, byť je to spíš jen takový kosmetický detail. Výhodou také je, že pokud nějaký předmět prodáte, tak jeho vzhled vám zůstává a můžete jej obléct, přestože už jej reálně nemáte v inventáři. Komnata nejvyšší potřeby.
Tohle by se možná dalo spojit s jedním z předchozích bodů. Komnata nejvyšší potřeby se totiž stane vaším druhým domovem, hned po ložnicích za společenskou místností. Stejně jako oblečení, tak i nábytku, obrazů a dekorací budete mít k dispozici přehršel. Obzvláště ke konci hry, kdy už máte odhalena téměř všechna tajemství na mapě. Podobné úpravy navíc můžete provádět i ve všech čtyřech lokacích určených k chovu fantastických zvířat, takže je to prostě takové malé The Sims uprostřed kouzelného světa. Hudba. Celkově je hudební doprovod Harry Potterovi něco, co silně napomohlo jeho úspěchu co by filmové série. Ani herní verze se však nenechala zahanbit a třeba znělka, kterou si můžeme užívat při průchodu hradem, se mi vryla do paměti. Kromě ní jsou ale skladby dávkovány správně. Při soubojích příběhů i bloumání po světě se vždy najde nějaká, která k dané lokaci a situaci téměř perfektně sedí. A to celkovému dojmu ze hry rozhodně neuškodilo. Odkazy na Harryho Pottera. S tímhle samozřejmě každý fanoušek tohoto fantasy počítal. Vždyť se nacházíme v Bradavicích a okolí, tady prostě musí být něco, o čem už jsme v tom příběhu slyšeli. Samozřejmě je tomu tak, musím ale říct, že mě velmi mile překvapilo, jak hluboko do knih a Pottermore se vývojáři z Avalanche ponořili a kolik dokázali vytvořit odkazů na informace, které jsme už dříve mohli zachytit. Krásně byla využita třeba historie Salazara z Miozela. Vstup do kuchyni najdeme přesně za takovým obrazem, jako je uvedeno v knize, nebo můžeme najít obrazy osob, které jsou jen letmo vzpomenuty v nějak důležitých momentech. Toho všeho jsou především Bradavice doslova plné a to prostě každého Potterheada muselo neskutečně potěšit. I když tohle vlastně muselo ve hře být, jinak by s ní tahle skupina lidí rozhodně nemohla být spokojená. Puzzly. Poslední věcí, kterou hodnotím velmi kladně, jsou různé puzzly, na které narazíme. Ty přitom nejsou nějak složité, ale častokrát vás na nějakou tu chvilku dokáží zadržet. Třeba místnosti plné krychlí, které musíte pomocí depulza a akcia posouvat, byly pro mě velký oříšek. I zkoušky od některých profesorů v rámci hlavního příběhu nabídly hádanky, jež dokázaly zamotat hlavu. Takové drobné puzzly však najdeme i v různých částech celého otevřeného světa. Osobně se mi velmi líbila třeba hádanka se zvony, nebo ta, při které musíte vyřešit šachovou partii. I tohle se prostě za mě podařilo. Tohle bylo 10 věcí, které já jsem chtěl vypíchnout na Hogwarts Legacy jako ty nejlepší. Pokud se mnou souhlasíte, budu velmi rád, když tomuhle videu dáte like a případně odběr kanálu Cage Dragon. Pokud nesouhlasíte, tak mi rozhodně dejte vědět, co se vám na některém z těchto 10 bodů nelíbilo a můžeme o tom diskutovat dole v komentářích. Jak už jsem říkal, chystám i video 10 nejhorších věcí v Hogwarts Legacy, takže pokud máte něco, co vám přijde jako velmi špatné, můžete to také v komentářích zmínit. Ode mě už to bude všechno a já doufám, že se společně uvidíme i u nějakého příštího videa ze světa čar a kouzel.